Takže ahoj, vítám tady u dalšího vlogu. Nastal čas si začít realitu tvořit. V mých videích můžete, jak už jsem jednou zmínil, vidět úplně cokoliv. Může tam být třeba, jak někde chodím po rukách, může tam být, jak běhám, ale může tam být taky, jak doma žeru jogurt, že? V minulých dílech jsem se vám zapomněl představit, takže můžete mi říkat třeba Jakubem, Kubo, Postal, jak říká bába, můžete mi říkat Chvojás. V světě tolik krásných věcí, na který se upnout, a ne každou stupiditu z masmédií slupnout, tu možnost volit svoji cestu. Jsem tam, brnkám na kytaru. Hlavně bych chtěl, aby prostě ty videa měly hlubší smysl. Každopádně takovýhle videa nejsou lehký natočit, protože u něj musíte totiž přemýšlet. To musíte ocenit, kámo. Dej odběr, like, pokud se ti video líbí. Každopádně, dneska už budeme končit, uvidíme se zase příště, tak nazdár! Jenom říkat se to stydí.